Vážené dámy, vážení pánové, vážení přítomní, dovolte mi, abych i já úvodem svého vystoupení vás tady samozřejmě přivítal, popřál příjemné dva dny v Libereckém kraji. Děkuji samozřejmě hlavnímu organizátorovi Arnice, paní doktorce Klemencové. Dlouhodobě samozřejmě ty aktivity sledujeme, vítáme, spolupracujeme a tak dále, takže já osobně považuji tyto aktivity za velmi potřebné, nutné a nezastupitelné, takže ještě jednou díky. Myslím si, že můžu jménem Ministerstva životního prostředí pozdravit vás všechny, nejenom tedy jménem svým. Já bych ten svůj příspěvek trošku doplnil. To téma bylo dopředu dané, k němu se určitě dostanu, ale úvodem toho mého příspěvku mi dovolte ještě pár poznámek, nebudou úplně souvislé, nemám připravenou prezentaci na ně, ale tak mě napadlo, že by bylo dobré, kdyby tady některé věci v úvodu zazněly. Je to trošku nevděčná úloha zahajovat samozřejmě příspěvkem takovouto akci, ale snad se mi to podaří se toho zhostit. Tak dovolte úvodem několik slov k celkové situaci týkající se ochrany dřevin, samozřejmě ochrany alejí. Já úvodem řeknu, že pokud budu mluvit o dřevinách, tak samozřejmě myslím i aleje, byť ta problematika samozřejmě je širší, netýká se to jenom stromořadí alejí, ale týká se to dřevin jako takových. Ta situace, kdybych ji měl zhodnotit, a myslím si, že můžu, protože už taky leco zpamatuju a ten vývoj nějak sleduji, tak bych řekl, že ta současná doba nemá v tom období od roku 89, nemá období v tom, jaký vlastně tlak je vyvíjen na ochranu životního prostředí, ochranu přírody a krajiny a samozřejmě taky na ochranu dřevin. Skutečně takovéto období, byť samozřejmě v nějakých takových sinusoidách se to střídá, kdy ta doba je příznivější, kdy naopak, ale doba, kdy třeba zákon o ochraně přírody a krajiny byl speciálním právním předpisem, ta už dávno pominula, pochopitelně svým způsobem to je správné a je to tak dobře, ovšem dneska se dostáváme jaksi do té opačné polohy, kdy je ochrana přírody a krajiny vnímána negativně, vnímána jako překážka nějakého pokroku, rozvoje a tak dále a tak podobně. Abych nemluvil obecně, uvedu některé aktivity, některé snahy z doby, ať už nedávno minulé, nebo z doby současné. Dlouhodobě se například v ochraně dřevin potýkáme s problematikou dřevin podél drah. Například správa železniční dopravní cesty prostřednictvím ministerstva dopravy velmi dlouhodobě tlačí na to, aby zákon o ochraně přírody a krajiny neplatil, tedy ani ochrana dřevin neplatila v ochranných pásmech dráhy, v obvodu dráhy. Obdobná aktivita se teď ukazuje i ze strany silničářů, ředitelství silnic a dálnic. V posledních změnách právní úpravy jsou také navrhovány výluky zákona o ochraně přírody a krajiny. Dalším významným právním předpisem, který do této oblasti zasahuje, je zákon 416/2009 o urychlení výstavby dopravní, energetické a jiné technické infrastruktury, takhle se to přesně nemenuje, promiňte, neznám úplně přesný název, kdy se navrhuje, a ten zákon je v současné době v projednávání, kdy se navrhuje nahradit postupy, nahradit státní správu v ochraně přírody a krajiny, postupy podle zákona o hodnocení vlivu nebo o posuzování vlivu na životní prostředí.
Dalším v současné době projednávaným návrhem je změna stavebního a vodního zákona v souvislosti s výstavbou malých vodních nádrží, kdy se rovněž pro tyto účely navrhuje výluka zákona o ochraně přírody a krajiny. A na závěr asi zmíním takzvanou rekodifikaci stavebního práva. Nevím, jak jste podrobně seznámeni nebo nejste s tímto návrhem, tak i tento návrh a tento návrh zcela významně a zásadně navrhuje zasáhnout do veřejné správy v ochraně životního prostředí tím, že ji navrhuje podřadit pod stavební správu nebo pod výkon státní správy na poli stavebním. Takže z tohoto, co jsem tady zmínil, vidíte, že ten tlak je skutečně významný. V ochraně přírody a krajiny se spatřuje jedna ze zásadních příčin pomalé výstavby všech těch staveb, o kterých jsem tady mluvil. Byť my samozřejmě podotýkáme, že k tomu žádné podrobnější analýzy nejsou a že to je jenom jakási zástěrka, aby se ochrana přírody a krajiny mohla dále oslabovat. Takže situace není příliš radostná, když podotknu ještě například za náš úřad, a tady si nechci stěžovat určitě, pokud jste tady z úřadu, tak ta problematika je taková obecně v souvislosti se snižováním počtu pracovníků. Já nevím tedy, kde se zvyšují ve státní správě pracovníci, asi někde jo, ale určitě to není tedy konkrétně třeba na našem úřadě. Od roku 2009 došlo k významnému snížení počtu pracovníků, třeba našeho odboru téměř o 50%. Dnes se problematikou ochrany dřevin zabývá na našem odboru jeden pracovník, a to ještě z 50%, z druhých 50% řeší problematiku ochrany lesa, o které samozřejmě taky víme své. Tak to je jenom takové dokreslení, já si tady znovu říkám, na to stěžovat nechci, nějak se s tím prostě musíme poprat. Dalším, na druhou stranu, abych nebyl tak pesimistický, tak Ministerstvo životního prostředí v loňském roce získalo výsledky průzkumu, poměrně rozsáhlého průzkumu zpracovaného Masarykovou univerzitou na základě objednávky ministerstva. A z tohoto průzkumu vyšla poměrně zajímavá čísla, která jaksi nás povzbuzují v tom, že ochrana přírody a krajiny jako taková není úplně nějakou popelkou. Velká většina veřejnosti vnímá jako velmi důležité téma. Téměř 80% veřejnosti to vnímá spíše než politiku nebo spíše než bulvár. Na druhou stranu pouze 20% obyvatel je ochotno se osobně angažovat, je ochotno třeba se uskromnit ve smyslu vyšší daňové zátěže, která by byla ve prospěch ochrany životního prostředí, takže to už je trošku významné číslo. No a třetina nepovažuje ochranu přírody a krajiny za smysluplnou, třetina obyvatel. Nicméně těch 660% nebo ty dvě třetiny ano. Co je však důležité, občané velmi často vnímají ochranu životního prostředí, ochranu přírody a krajiny jako věc státu, nikoliv svoji osobní, a žádají stát, aby tuto ochranu zajistil. Já si myslím, že to úplně možné není. Dnes a denně dostáváme desítky dopisů občanů, píší na ministra, píší ministrovi, píší předsedovi vlády, ať zajistí, ať se nekácí stromy ve Zlíně, ať se nekácí stromy v Praze a tak dále. A to samozřejmě odpovídáme ve smyslu, v první řadě musí občané prostřednictvím svých volených zástupců dbát o své životní prostředí ve své obci a tak dále. To je samozřejmě logické, byť ne vždycky to tak samozřejmě jde. Takže tady vidíte ty stránky
v oblasti veřejné správy, nebo ty problémy v oblasti veřejné správy, ochrany dřevin, ochrany stromořadí samozřejmě také. No a pak, co už tady pan radní zmínil, ochrana dřevin nebo vůbec dřeviny jako takové stromy, stromořadí jsou v těch dvojích kleštích. Jednak to, co jsem tady říkal, a to druhé významné je klimatická změna. S těmi dopady klimatické změny, se kterými jsme počítali, že se budeme potýkat po roce 2030, v roce 2050, tak k velkému zděšení a překvapení všech, kteří se tomu věnují, se s těmi dopady setkáváme už nyní, jak si ta změna významně předbíhá ty předpovědi. A já jenom podotknu, že co se týká stromů, co se týká například stromů ve městech, nedávno byla významná konference v Praze, pořádaná Institutem plánování a rozvoje hlavního města Prahy, kde se mluvilo o obnově stromů v zastavěných územích a byly tam velmi zajímavá čísla v tom, že například obnova jednoho stromu, to znamená zasazení péče o něj, ta základní péče a tak dále, přijde třeba ve městech až na 200 tisíc korun. Takže to jsou ohromné částky, které tedy budou padat do veřejných rozpočtů, budou tyto veřejné rozpočty takto zatěžovat. A proto tady podotýkám, že ochrana dřevin těch stávajících nabývá i v této souvislosti velkého významu, neboť rozhodnutí o tom, že nějaké dřeviny odstraním a nahradím je jinými, může znít na první pohled smysluplně, na druhý pohled už to tak jednoduché samozřejmě nebo jednoznačné není, protože bude v tom stávajícím klimatu velmi, velmi těžké ty stromy obnovovat, velmi těžké je bude pěstovat a nebude to určitě tak zadarmo, kolik by stála například péče o ty stávající dřeviny. Takže to je těch mých pár poznámek k úvodu. V té druhé části mého vystoupení mi dovolte, abych vás velmi stručně seznámil se změnami právní úpravy týkající se ochrany dřevin. Já jenom podotknu ještě takovou drobnost, že jsem tedy z odboru obecné ochrany přírody a krajiny. V působnosti tohoto odboru je právní úprava, to znamená to znění právních předpisů, ať už zákona, případně prováděcích vyhlášek, nejenom ke dřevinám, ale k obecné ochraně přírody a krajiny. A proto já tady prohlašuji, že ta právní úprava je naší věcí. My se za nic neschováváme, že tak toto někdo vymyslel, tak toto někdo mění a tak dále. Jsme autory ve velké většině případů a jsme za tu právní úpravu zodpovědní. Takže té zodpovědnosti se samozřejmě hlásíme. Byť pod dojmem toho, co jsem tady říkal v tom úvodu. Pojďme se tedy podívat, co přinesla poslední změna prováděcí vyhlášky 189/2013, která se týká ochrany dřevin a povolování jejich kácení. Já bych řekl, že to žádná revoluční změna není. Určité subjekty třeba podotýkají, že je to velmi, velmi zklamalo, velmi, že dopadly špatně a tak dále. Já tedy úplně přesně nevím, o čem je řeč, protože žádné zásadní změny vyhlášky nebyly. Změna vyhlášky, k ní došlo především proto, že příslušné rezorty, hlavně ministerstvo dopravy, zjistilo, že po novele stavebního zákona účinné od 1. ledna loňského roku došlo k situaci, kdy k žádosti o územní rozhodnutí na umístění stavby je nutné předkládat nově, tedy od 1. ledna 2018, závazné stanovisko ke kácení dřevin. No a k tomuto závaznému stanovisku je nutné podle vyhlášky 189 pořídit souhlasy vlastníků. No tak se zjistilo, že ty souhlasy vlastníků buď není možné získat, nebo že vlastníci přímo nevydáním toho souhlasu se snaží blokovat ty stavby a že tedy není možno tím pádem požádat o územní rozhodnutí a tedy, že ten celý proces povolování těch významných dopravních staveb a jiných staveb se tímto zastavuje. Chtěl bych podotknout, že
to nebyla žádná vina ministerstva životního prostředí, prostě v tom návrhu změny stavebního zákona zřejmě si nikdo neuvědomil tento dopad, takže na základě žádosti ministerstva dopravy bylo přistoupeno k novelizaci vyhlášky 189/2013, především v té oblasti nutného souhlasu vlastníku pozemku s kácením dřevin. My jsme tu příležitost využili ještě na nějaké drobné, v uvozovkách drobné technické úpravy toho právního předpisu, protože jsme si byli vědomi, že některé ty pasáže úplně přesně neodpovídají, že by ten právní předpis mohl vypadat lépe, aby byl i lépe aplikovatelný. Takže některé ty drobné změny vám tady ukazují. Úřady samozřejmě, pokud tady jsou zástupci, tak vědí, že ta právní úprava, že je potřeba aplikovat jaksi velmi, velmi důsledně, tak proto se tady o tom velmi stručně zmíním. Došlo ke změně definice zapojených porostů. Dříve se ty zapojené porosty hodnotily po patrech. Velmi složité je to samozřejmě hodnotit třeba tehdy, když se něco někde vykácí, mám tam nějaké zbytky, pařezy a tak dále a nejsem schopen říct, jestli se patra vzájemně dotýkala. Jsem schopen možná z nějakého leteckého snímku zjistit, že porost byl zapojený, ale ne v patrech. Takže tady došlo ke změně, už se nehodnotí v patrech, ale prostě se hodnotí to, zdali se ty koruny vzájemně překrývají nebo nikoli, pak se buď jedná o zapojený porost nebo ne. Dále se poněkud změnila definice nedovolených zásahů do dřevin. Trošku jsme se vrátili k tomu, jak ta definice zněla dříve. Ta minulá podoba byla podle našeho názoru takový začarovaný kruh, kdy se tam pořád odkazovalo, jak si kolem dokola na jednu věc, takže tady došlo tedy podle mého názoru ke zjednodušení té právní úpravy, je to trochu jasnější, než to bylo dříve. Dále do toho samého paragrafu se doplnily další zásahy, které se nepovažují za poškozování dřevin, zpřesnily se tam ty pojmy plán péče, souhrn doporučených opatření a tak dále. Takže to je taky spíš taková technická změna. V dalším paragrafu došlo k odstranění pojmu plantáž dřevin. V té bývalé právní úpravě byl pojem plantáž dřevin a odkaz na údaj v katastru nemovitostí. My jsme po dobu té platnosti minulé právní úpravy zjistili, že je to velmi snadno zneužitelné v tom smyslu, že vlastník jakýkoliv porost označí za plantáž dřevin, tak to si ho nechá bez dalšího zapsat pod nějakým čestným prohlášením do katastru nemovitostí. Jakmile se takový porost objevil v katastru nemovitostí zapsaný jako plantáž, tak dále ti vlastníci káceli vlastně ty dřeviny bez jakéhokoliv omezení. Takže pojem plantáž dřevin zmizel, nyní jsou tam přímo ty porosty, kterých se to týká, definovány v tomto ustanovení. V tom samém paragrafu ještě došlo ke zmenšení výčtu pozemků, kde není potřeba povolení ke kácení ovocných dřevin a tady se o tom zmiňuji v tom smyslu, že řady třeba pozemních komunikací jsou aleje složený z ovocných dřevin. Bylo to tahle změna na podnět správ národních parků, protože zastavěná území národních parků často sahají daleko od těch vesnic kolem samotných a tak dále. A dříve jaksi z ochrany byly vyňaty dřevny rostoucí sice v zastavěných územích, ale na ostatních plochách se způsobem využití zeleň, tak ty ostatní plochy se způsobem využití zeleň od 1. dubna už tam nejsou, to znamená i tyto dřeviny, byť jsou ovocné dřeviny, ale rostou na těchto plochách, jsou chráněny. Takže tady došlo k určitému, dalo se říci, zpřísnění ochrany. No a další změnou je do ustanovení paragrafu 4 byly doplněny náležitosti žádosti o vydání závazného stanoviska. To tam chybělo od 1. ledna loňského roku bylo vydáváno tedy závazné stanovisko ke kácení dřevin, ale nebyly upřesněny jeho náležitosti, tak teď se to doplnilo, nejenom se to doplnilo do toho názvu, ale samozřejmě ty náležitosti žádosti jsou obdobné jako náležitosti žádosti o povolení kácení. No a pak už ten poslední
poslední změnou je nutný písemný souhlas vlastníka pozemku s kácením. To neplatí, dneska je tam napsáno, že to neplatí, ten souhlas není nutný ke kácení v souvislosti se záměrem, pro který je zvláštním právním předpisem stanoven účel vyvlastnění. Tohle to úplně v té nové praxi není ještě zřejmé, co se tím myslí. Já uvedu tady některé ty právní předpisy, který se to týká, tak samozřejmě ten základní zákon 184/2006 o odnětí nebo omezení vlastnického práva, ten jaksi opravňuje k omezení vlastnických práv a samozřejmě taky říká, jakým procesem k tomu dospět. Dále typicky zákon energetický 458/2000, no a zákon stavební 183/2006, který v tom paragrafu 170 odstavec 1 tam popisuje ty stavby, o které se jedná, veřejně prospěšná stavba dopravní a technické infrastruktury, veřejně prospěšná opatření třeba za účelem ochrany před povodněmi, stavby a opatření za účelem obrany a bezpečnosti státu nebo kácení v souvislosti s asanací nebo ozdravením území. Důležitá podmínka je, že tyto stavby musí být vymezeny ve vydané, to znamená platné územně plánovací dokumentaci, a potom jde o tyto stavby, které jsem tady vyjmenoval. Závěrem bych chtěl poukázat, pokud s tím pracujete, poukázat na metodické materiály Ministerstva životního prostředí, neboť metodická činnost je jednou z těch základních činností ministerstva. Máte tady odkazy na metodický pokyn k aplikaci paragrafu 8 a 9, to znamená ochrany dřevin, povolování, jejich kácení, ukládání náhradní výsadby a dalším metodickým materiálem. Tady podotknu, že tento materiál už není aktuální, metodické doporučení k aplikaci některých ustanovení vyhlášky, a budeme ho v krátké době muset, počítáme tak asi v průběhu května, že se nám podaří ho zaktualizovat, aby se tam objevily ty věci, o kterých jsem tady mluvil. Tak to je konec mého vystoupení. Nevím, jestli budou nějaké dotazy, nebo jestli je prostor pro pokládání nějakých Určitě dotazů. Určitě malý prostor pro pokládání dotazů máme, takže jak se budete hlásit, tak za vám budu chodit. Kozák, dobrý den, ředitel silnic a dálnic. A mám jeden dotaz, protože v paragrafu 3 je docela dost významná změna a ta se týká náhradních výsadeb. Jo, kdy v současné době od novely nebo od této vyhlášky náhradní výsadby používají plnou ochranu. Takže k tomuto ustanovení bych rád ještě se zeptal, od kdy ta ochrana náhradních výsadeb platí? Jestli od okamžiku rozhodnutí, nebo jestli od té dané výsadby, nebo jakým způsobem? Protože to není v té vyhlášce upřesněno a obecní úřady s tím mají dost velký problémy, prostě jak si to vysvětlit. A pak ještě jeden dotaz k paragrafu 1. Jak se tam uvedeno na vašem slajdu, že například podle leteckých snímků zabýváme se právě i snímkováním našich pozemků a vegetace, a musím říct, že ta nepřesnost jakýhokoliv měření je tam obrovská, takže na to bych chtěl upozornit, že to je velký problém. Děkuji. Já děkuji za ty dotazy k leteckým snímkům. Pochopitelně letecké snímky jsou jedním z možných podkladů, můžeme zaměřovat porosty, můžeme je obcházet, můžeme je zaznamenávat do jakékoliv dokumentace. Je to jeden z podkladů, není to žádný závazný nebo zákonný podklad, ale pro nějakou potřebu určitě tyhle ty věci se využít dají. Především si myslím pro tu potřebu hodnocení, zdali se jednalo o zapojené porosty, pokud byly káceny nebo ne. Otázka pochopitelně měření těch 40 metrů plochy, to je jiná věc. My jsme, znovu opakuji, budeme se tady těm věcem věnovat v metodickém pokynu a můžu ubezpečit příslušné instituce, že je do toho procesu přípravy pozveme a budeme to s nimi konzultovat. Takže i panu inženýru Kozákovi tímto samozřejmě nabízím, že budeme pochopitelně spolupracovat.
Co se týká náhradních výsadeb, tak to se tady velmi omlouvám. Je to moje velká chyba, že jsem to zapomněl uvést do těch změn, protože to si myslím, že je důležitá změna především v těch procesech, o kterých tady bylo řečeno. O co jde? Jde o to, že v podstatě pokud někdo dnes dostal uloženou náhradní výsadbu, provedl ji nějaký subjekt, provedl ji, dostal uloženou třeba péči tu maximální po dobu 5 let, tak po skončení této péče, protože ty dřeviny, pokud samozřejmě nebyly vysázeny jako stromořadí, o kterých tady dneska asi bude řeč, tak nepožívaly žádné ochrany, neboť nedosahovaly těch patřičných rozměrů. Tak zdálo se to odborné veřejnosti jako nelogické, aby se vynakládaly prostředky nejenom na tu výsadbu, ale samozřejmě primárně jde o to, že se má náhradní výsadbou kompenzovat ekologická újma. A bylo by nelogické, nebo bylo se značně nelogické, že se sice újma zkompenzuje, ale po pěti letech se kompenzace může zlikvidovat, aniž by se tou způsobenou újmou někdo dále zabýval. Proto došlo k tomu, že náhradní výsadby jsou chráněny, to znamená i ty malé, v uvozovkách malé dřeviny vysazené jako náhradní výsadby nedosahující těch potřebných rozměrů, jsou chráněny od doby nikoliv snad vydání nějakého rozhodnutí o provedení náhradní výsadby, ale prostě od uskutečnění náhradní výsadby. Jakmile se uskuteční náhradní výsadba, od té doby je chráněna a k případnému odstranění po té době, třeba těch 5 let, musí ten, kdo chce náhradní výsadbu odstranit, požádat o povolení. Takže možná dochází k nějakým dezinterpretacím v tom smyslu, že náhradní výsadby se nesmí kácet. To samozřejmě tak není. Náhradní výsadby se kácet mohou stejně tak jako každé jiné dřeviny, akorát je k ním potřeba příslušný akt toho správního orgánu, to znamená povolení ke kácení. Nic víc, nic míň. Myslím si, že ta změna je celkem logická a případné problémy s aplikací budeme průběžně řešit formou nějakých metodik nebo metodických pokynů pro příslušné orgány. Děkuji za dotaz. Ještě k těm náhradním výsadbám, nebo respektive k jejich ochraně. Týká se to právě i výsadeb, které jsou podél silnic, zejména, že týkáte to jak ŘSD, tak i správců silnic druhých a třetích tříd, kdy v rámci projektových dokumentací jsou uložené náhradní výsadby většího počtu dřevin a v podstatě jsou to zahuštěné výsadby, použiju tento výraz, a počítá se s nějakým přirozeným úhynem, nebo i v případě, kdy jsou dřeviny, zejména stromy, vysázeny na cílovou velikost a já jako zahradník učím a poznám, že ten strom je špatný, je potřeba vyměnit, tak ve svým podstatě já budu muset žádat o povolení skácení tohoto stromu a je to z mého pohledu zbytečná administrativní zátěž a dostáváme se právě do problému, jak při obnově poškozených a suchých dřevin realizovaných při výsadbě, tak řekněme i keřů, které, jak jsem říkal, se na svazích a zářezech dělají jako zahuštěné výsadby, kdy se počítá s tím, že dojde k nějakému přirozenému úhynu a doplňují se pouze do počtu, aby ten porost byl zapojený, ale ne do celkového počtu původně vysazených dřevin. My jsme tady tu problematiku už diskutovali s ředitelstvím silnic a dálnic na jejich poradách. Tady je potřeba velmi, velmi striktně oddělovat od sebe takzvané to ozelenění v rámci projektu třeba výstavby komunikací a náhradní výsadbu zakácené dřeviny. Nemůže být tato výsadba dřevin, které jsou součástí tedy projektu a takzvaného toho zapojení stavby do krajiny, nebo jak se to v těch projektech jmenuje, tak nemůže toto být vydáváno za náhradní výsadbu. To náhradní výsadba je prostě ukládána za kácení dřevin a za vzniklou ekologickou újmu, vzniklou tímto kácením. Takže tady je potřeba tyhle ty dvě věci od sebe jako významně oddělovat a pak samozřejmě záleží, jak náhradní výsadba je provedena, to znamená, jakou technologii, jestli lesnickou, jestli je to založení nějakých porostů, tak pak pochopitelně přicházejí v úvahu výchovné zásahy do těch porostů a tak dále. To znamená, že ne na povolení ke kácení, ale dalo by se říci, že u těch porostů lze uplatnit oznamování kácení za účelem výchovných zásahů a tak dále. Je to široká problematika, myslím si, že tady to asi úplně nevyřešíme, ale znovu opakuji, bude
tohleto předmětem nějakého metodického pokynu nebo instrukce orgánů ochrany přírody, jak v těchto případech hodnotit, jak v těchto případech postupovat a jak taky ty náhradní výsadby samozřejmě ukládat, kontrolovat, jak se stavět k těm obnovám, o čem jste tady mluvili. Takže určitě s řešením této možná nejasné otázky počítáme. No, já bych rovnou reagoval, není to nejasná otázka, při výstavbě silnici, modernizaci silnic dochází ke kácení, bo je nutné skácet některé stromy a na to je reagováno uložením náhradní výsadby dle projektové dokumentace, takže to není v rozporu, je to přímo sladěno s přípravou jak už výstaveb, tak modernizací silnic. A ještě teda říkal jste, že z ŘSD vedete jednání ohledně nějakého metodického pokynu. Nevím, proč do toho nejsou zapojeny i správci význam největšího počtu silnic, to znamená silnic druhých a třetích tříných v republice, kdy ŘSD obhospodařuje jenom malou část silnic v rámci republiky. Děkuji. Ještě přeci jenom partnerem. Rádi bychom měli partnera na úrovni ústředního orgánu, to znamená ministerstva dopravy. Bohužel nemáme. Jsou tady úkoly v Národním akčním plánu adaptace na změnu klimatu pro ministerstvo dopravy zatím neplněné. Říkám, rádi bychom partnera měli, bohužel zatím nemáme. Takže děkuji. Já vlastně jsem se chtěla taky zeptat, a vy jste na to částečně odpověděl, chtěla jsem se zeptat, jak pokračuje plnění úkolů v rámci akčního plánu na změnu klimatu, kdy v podstatě jsou meziresortní úkoly právě pro Ministerstvo životního prostředí a Ministerstvo dopravy a zajímají nás zejména dva, kdy jeden je směřován k tomu, aby byly vytvořeny nové dotační tituly pro možnosti výkupu pozemků pro výsadby stromů v bezpečné vzdálenosti od silnic, jak se píše v akčním plánu, a zajímá nás i druhý, kdy v podstatě má dojít vytvoření nové, nebo alespoň novelizace současné metodiky nebo metodického pokynu pro výsadbu dřevin podél silnic a ten vlastně měl být hotový do konce roku 2018. Dostaneme ho, řekl pan Chotěvor. Takže děkuji panu Chotěvorovi za to, že přišel mezi nás a za jeho příspěvek. Děkuji vám za dotazy.